Nazdar, vítám tě u mého videa, kde budu umývat kolo. Takže jdeme na to, hej? Takže umyjeme rám, všechno na kole, co tady mám, protože jsem jezdil v hlíně a prostě je to špinavý, takže tak. Takže umyjeme všechno, řídítka, samozřejmě. Tak, sorry, že to není vidět úplně, jako promiň, ale prostě. Takže umyjeme tady všechny věci na kole. Já vím, že tam moc ta špína není vidět, ale je tam, takže to umyju všechno a uvidíme. A já už asi přestanu tady mluvit a jenom se koukejte na zrychlený záběr. Takže tady to je další část videa, kdy já budu trhat plevel z záhonu, takže přesu popelnici hned za chvilku a začneme dávat pryč. A já vám udělám dvakrát zrychlený zase záběr. Jo, a napište mi o mých videích názor do komentáře. Moc mě to potěší, protože budu vědět, co dělat dál. Takže co se vám líbí, co se vám nelíbí a tak dále. Protože zpětná vazba je pro mě hodně důležitá. Takže ahoj a já vám tady dám. Já jsem si uvědomil, že ta kamera není správně natočená, takže tady to máte líp natočený a nevím, jestli vám to vyhovuje, ale doufám, že jo. Tak zase zrychlený záběr. Čau.
Takže jo, tohle je závěr videa, kde dávám rukavice dovnitř z plevelu, takže ahoj a uvidíme se u příštího videa. Zatím čau.